teďko je tady takový malý testík. Budu úmyslně otestuju něco, co má šanci, že to nevyjde. Protože já budu awakenovat dohromady dva předměty. Však kdyby vás zajímalo, co je Awakener's Orb, koukněte se na video napravo nahoře. A jeden předmět má na sobě Hunter Mode, Tyrena Crit Chance, 2 attacks. Druhý předmět má na sobě Crusader Mode, Power Charge on Crit. S tím, že ta zajímavá věc je, že tenhle ten Crit Chance, Tyrenička, vyžaduje item level 84. Ale ten druhý předmět není item level 84 nebo víc, to je pouze 80. Na to se můžeme podívat tady v Craft of Exile, to je Hunter mod, Attack Crit, Tyrenička, vyžaduje 84, to druhý nevyžaduje 84. Ale já jsem někde slyšel, že prej je možný pomocí Awakener's Orbu ty dva mody splácnout dohromady, i když to nesplňuje ten item level. Nikdy jsem to neskoušel, tak mě to zajímá. Neboli já udělám to, že tady odsud to sežeru ten mod a plácnu to sem. A pokud to funguje, tak bude výsledek body armor, který vypadá takhle, má to tyhle ty linky. Budete mít pořád asi ten item level 80. A mělo by to na sobě mít ten power charge on crit a ten attack crit a nějaký ostatní věci náhodný. Tak jsem zvědavý, jestli to bude fungovat, anebo jestli tohle ten attack crit sežer. Boom, boom. Tak, attack crit tam je, power charge on crit tam je. Item level je 80, velmi zajímavý. To je velmi zajímavý, neboli teďko na item levelu 80 je řádek, který za normálních okolností funguje pouze na item levelu 84. Doufám, že se vám video líbilo, rozhodně to byla kraftovací špek, kraftovací zajímavost, tak tohle to už tak můžete někde využít. Tak zatím.